Ahoj, já vás všichni zdravím u mýho dalšího videa. A protože teď je hodně v módě rozbalovat žlabíčky, tak jsem si tady taky jeden pro vás připravil. A to budete koukat, co mi přišlo. To je co? To vypadá to jak bazooka. No, nebo pravý furt. Tak jdeme do rozbalování. Tu můžete vidět vánoční výzdobu, protože ještě pár dní po novém roce. 6. na 3 krále to hned začneme uklízet, ale to ještě chvíli bude trvat. Ale vy asi, když tohleto video vidíte, tak už bude... No, uvidíme. Uvidíte sami, kolikátý to je. A tím, než to rozbalím, ať máte nad čím přemýšlet, tak tadyhle jsem připravil takový propětky. To je můj válec a kroužky, který tam používám. Tady to vidíte v celý kráse. Textitová trubka. Teď vám prozradím, o co jde. Řeším problém, kde sehnat tyhle stírací nebo vodící pásky. Ty já mám takhle nasazený na pístu. Jsou to prostě vodící pásky, které jsou uložené ve válci na ruční pumpy. A problém je za prvý cena těchto kroužků a za druhý pracnost při jejich takovýhle nějakým ohybání. Padá prostě tahle páska, to je prostě obrovský oblouk stočený a to musím prostě nahřívat a pracně ohybat do takovýhle nějakých tvarů, aby se to prostě dalo zavřít a spustit do válce. A problém je jednak cena, kdy metr pásky se mi povedlo sehnat za nějakých 800, takže mi vyjdou 3 vlastně za 800 do metrů. A další problém teda je i dostupnost, protože jsem zjistil, že jsem dvakrát si koupil pásky a vykoupil jsem sklad tady na e-shopu a další pásky by mi museli dělat až 3 měsíce, než mi prostě udělají nový. Takže jsem se rozhodl, že tudy cesta nevede a pátral jsem, čím tohle nahradit, dobře se to velmi podobá textitu, tak jsem pátral, kde sehnat textitovou trubku. No a k mý radosti jsem teda přišel na to, že skutečně se to dá objednat a relativně levně. Tato trubka mě vyšla na 1200, takhle jak je. Zdá se, že i přetočená na nějakým soustruhu, ale problém je v tom, že já to musím nejdřív otestovat, co to vydrží. Takže to je taky jeden důvod, proč jsem ještě neukončil můj projekt z minulého roku, protože já ještě chci vyzkoušet na to mojí pumpování tyhle ty pásky. Kdo nevíte, o jaký šlo projekt, tak já dám dolů pod video odkaz na startováč, kde vlastně ten projekt je v síni slávy, protože jsem na to vybral.
Tak uběhl už nějaký měsíc a od té doby, jestli si dobře vzpomínám, tak naposledy, když jsem tam dával tyhle ty nový kroužky, tak tam bylo 1010, teď je tam napumpováno 1190 kubíků, takže od té doby jsem napumpoval 180 kubíků. A to už si myslím, že je dostatečně dlouhá doba, aby jsme viděli, že se dochází k nějakému opotřebení. Tak já to teď jdu rozebrat a koukneme se na to, v jakém stavu jsou tyhle ty kroužky. Teď máčku, tady je píst, který to těsní. Nevím, jestli tam něco bude vidět. Clap. Takže válec docela těsní, jak vidíte, je tam dost slušný tlak. Je venku. Tak si to můžeme jít prozkoumat, jak to dopadlo. Tak teď už to trošku uschlo, takže by na to mohlo být vidět. Takže mě ze všeho nejvíc zajímá, jak vypadají tyhle ty kroužky. A musím říct, že z toho mám radost. Tohle to se mi uštíplo, když jsem to řezal pilkou, takže to v podstatě to asi nevšímejte. A když prostě kouká po tom povrchu, kde je to opotřebovaný, tak je vidět, že po těch 180 kubíkách je pouze zaleštěný tenhle ten takhle okraj. Tady v některých místech to není, takže je vidět, že ten píst tam trošku šmajdel. Ale v podstatě tam není vůbec téměř žádný opotřebení. Takže v podstatě se ani vůbec nepotřebovala tahle ta plocha. Pokud na tenhle ten druhej, je tady prostě opotřebovaný 3 mm okraj a jinak dál prostě je to naprosto bez povrchu. Já nevím, kolik kubíků by to musel prostě přečerpat, aby se to nějak opotřebovalo víc, ale prostě v ruční pumpě, kolik toho přečerpáte za rok nebo prostě za 50 let. Z toho mám radost, to se osvědčilo. Jen tak pro zajímavost, koukněte se na kuličku, ta je tam prostě od počátku, co jsem začal čerpat. Chodí tam vlastně sedlo je kovový, si mám takhle na něj posvítit. Na sedlo vůbec není vidět nějaký opotřebení. Tohleto sedlo už má za sebou, koukal jsem, když jsem to začal pumpovat, nějakých 660 kubíků. A prostě sedlo úplně v pohodě. No a tohle kulička má za sebou taky, no 660 kubíků. Já myslím, že vývoj je ukončený. Já už prostě nevím, co bych na to vymýšlel jinýho. Tadyhle se můžete kouknout na manžetu, která má za sebou. No to jsem taky myslím, že měnil. Už to nepamatuju, musím se kouknout do nějakých zápisků. Už je to prostě rok, co ta zkouška probíhá. Ale jestli tam u začátku, tak tam má taky za sebou 600 kubíků a nevidím nějaký větší opotřebení. Břit má prostě furt dobrý. A on i kdyby se prostě omet, tak prostě ten pís bude fungovat furt dál. Tam i kdyby byl prostě jenom takový gumový kroužek, tak to prostě furt dál bude pumpovat. Takže co říct si na závěr. Já v podstatě už jsem s vývojem tohohle mýho opravního setu skončil. Já už moc nemám vymýšlet, co bych tam vylepšil. Zkusím se nad někde nějaký levnější možná kuličky, ale zase tyhle ty jsou fakt broušený na dvě setiny toleranci. Nebo to je prostě protokol a tam je prostě jistota, že to všechno vydrží. Takže asi už dál teď nebudu nic vymýšlet a vrhnu se na nějaký větší série, nějaký obrábění a hlavně rozšířím opravní sety i do větších hloubek.
takže začnu vyrábět variantu s 80 mm válcem a s 64 mm válcem. Takže to ještě budu muset vymyslet na to nějaký postupy zase a přípravky, že to bude nějaký zdržení. A jenom se vám tady chtěl ukázat, tady se můžete podívat na můj první opravný set, který posílám přímo zákazníkovi. Takže tenhle ten set si já už nebudu montovat, bude ho montovat si sám, přímo zákazník, viděl moje videa, říkal, že si na to troufá, takže doufám, že nebude z toho reklamace. Připravil jsem i tady takhle pěkný podrobný návod. Takže jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Zítra ráno to odesílám a snad se s tím poradí a nebude nějaký problém. Takže to je z dnešního videa vše. Já ještě natočím nějaký závěrečný video slavnostnějšího ukončení tohohle vývoje. Ale to zase příště. Takže mějte se hezky a ahoj.